váš názor na barvení vlasů. Objevte Sublime Mousse, první pěnovou barvu od L'Oréal. I must have. Pěna nestéká, nanáší se tak snadno jako šampon. Revoluční pěnová barva. Dlouhotrvající, přirozená a perfektně kryje šedivé vlasy. Sublime Mousse od L'Oréal. Vy za to stojíte. S L'Oréal Paris se můžete cítit jako filmová hvězda. Vyhrajte pobyt v luxusním hotelu v Karlových Varech. L'Oréal Paris, oficiální vizážista filmového festivalu Karlovy Vary.